Dobrý den, vážení posluchači. Moje jméno je Ondřej Šumpík a jako téma své odborné práce jsem si vybral podnikatelský plán pro založení fitness centra. Učinil jsem tomu tak, jelikož se dlouholetě zajímám o fitness a zároveň v posledních letech projevuje zájem o podnikání. Stojím na 8. gymnáziu Jižního Hradova v Ulice. U práce takovéto rozsahu mám jako jednu z nejdůležitějších věcí si správně vytyčit cíle. V mém případě to bylo samozřejmě vyhotovení podnikatelského plánu samotného. Abych to docílil, jsem si musel určit i zároveň pár dílčích cílů, skrze něž toto budu dělat. Jako jeden z nich bylo provést analýzu vnitřního trhu a existující konkurence, jež je fitness centrum v Novicích. Dále bych určit marketingovou strategii a určit přesně krok po kroku, jak porazím právě toto konkurenční fitness centrum, jelikož se jedná o dlouholeté a aktivní fitness centrum se stabilním klientelem. Dále pak jeden z mých hlavních cílů bylo vytvořit finanční plán na 2 roky. Finanční plán obsahoval jak odhad nákladů, jak odhad tržeb, tak i potom vypočítané cash flow měsíční rozdělené v určitých kategoriích. Dalším cílem a velice stěžejním faktorem bylo určit správnou a vhodnou formu podnikání v mém případě. A jako poslední vyhodnotit samotný podnikatelský plán, určit realizovatelnost plánu a životaschopnost podniku při potenciálním založení. Dovolte mi začít velice důležitým faktem, a to, že fitness centrum v Milovicích je obrovská mezera na trhu. Lokalita podnikání budou Milovice. Milovice je jedno z nejrychleji rostoucích měst v České republice, jak to vychází z dat Českého statistického úřadu. Zároveň se jedná o velice mladé město s nízkým věkovým průměrem obyvatelstva, což indikuje vyšší zájem o zdravý životní styl a konkrétně fitness. Důležitým faktem je také to, že v Milovicích o obyvatelstvu téměř 15 000 lidí se nachází pouze jedno fitness centrum, které ale není moderní a kvalitně vybavené a už nestačí uspokojovat potřeby zákazníků, respektive velikost klientů. Fitko je často přeplněné a prostor je nedostačující. Teď mi dovolím něco říct krátce ke své teoretické části. Ve své teoretické části jsem charakterizoval podnikání a pojmy spojené s ním. Zaměřil jsem se na podnikatelský plán, jak jeho strukturu, tak zároveň typy jednotlivých podnikatelských plánů podle fáze podniku či podle zaměření a potenciálního investora. Zda se na podniku nebo soukromého. Dále jsem v poslední řadě popsal právní formy podnikání v České republice. Teď pojďme k praktické části. Jako první kapitolu praktické části jsem měl návrh fitness centra. Zde jsem zvolil právní formu podnikání pro plánované fitness centrum a zároveň jsem zdůvodnil, proč jsem si toho zrovna tak vybral. Nakonec jsem si zvolil společnost s určeným omezením pro jedinečnou vlastnost omezeného určení, což vnímám jako ve svém mladém velice důležitý faktor. Dále jsem se zaměřil na prostorové služby, jež nakonec zvítězila možnost pronájmu prostorové haly. A dále pak jsem jednotlivě popsal samotné vybavení fitness centra a vyhotovil jsem dlouhou tabulku, kde popisuji obchodníky, ze kterých budu vybavení kupovat, cenu za jeden kus a počet kusů, které budu potřebovat. Dále jsem určil prostorové služby, jež nakonec vyšlo, že budou potřeba pouze 2 zaměstnanci, ale když já sám aktivně se budu zapojovat do chodu podniku. A v poslední řadě nabízené služby samotná fitness centra, které mám vypsané tady. Ceny jsem určoval na základě rešerše ostatních fitness center, tak, abych byl ve výhodné pozici, tudíž jsem cenu kousek snižoval. Dále jsem provedl analýzu trhu a konkurence. Analýzu trhu jsem provedl pomocí dotazníkové šetření, které jsem odeslal jak obyvatelům Milovic a blízkého okolí, tak i zároveň studentům gymnázia Hrabala v Němurce. Jak jsem již zmínil, studuji z důvodu faktu, že spadá do kategorie potenciální klientely, jelikož se jedná o mladé lidi. Co se týče analýzy konkurence, ta vycházela především z osobního pozorování a rozhovorů s lidmi. Jak jsem již řekl v úvodu prezentace, dlouholetě se zajímám o fitness a to samotnou návštěvou paradoxně konkurenčního fitness centra v Milovicích, což mě právě přimělo k tomu něco s tím aktivně dělat, jelikož vnímám jeho nedostatečnost.
To potvrdili i právě rozhovory s lidmi, kteří to vidí velice podobně. Marketing. Absolutně stěžejní faktor v celém podnikatelském plánu pro můj případ. Jelikož vnímám, že efektivní marketing může mě absolutně posunout dál a rozlišit se od konkurence. Na základě potřeb mých potenciálních zákazníků. Tudíž skrze sociální sítě, jelikož vnímám, že mladí lidé jsou především na sociálních sítích. Zároveň se budu ale aktivně zapojovat a aktivně navrhovat spolupráci s místními podniky, jelikož, jak jsem zmínil dříve v prezentaci, Milovice jsou rychle rostoucí město, a to nejen podle obyvatelstva, ale zároveň ekonomicky. Tudíž se zde nachází velký počet nově založených podniků. S nimi budu navazovat aktivní spolupráci. V poslední řadě něco k prostoru, budu se snažit o maximální údržbu, tudíž hezké a čisté prostředí. A jak jsem již zmínil, cenám o nízkou cenovou hladinu a vysokou dostupnost právě třeba pro studenty. Další a vysoce důležitým bodem v mé práci, v mé praktické části byl finanční plán. Zde jsem odhadal počáteční kapitál, ve který jsem započítal vše možné, na to vám pak ukážu následně tabulku. Zároveň jsem určil vhodné financování celého projektu, což nakonec zvítězil podnikatelský úvěr od Raiffeisenbank ve výši 3 milionů korun s dobou splatností 10 let. Dále jsem provedl odhady náklad, tržeb a cash flow. Určil jsem bod zhradu, což je jeden z nejdůležitějších věcí při odhadování financí, a zároveň, jelikož vnímám, že podnikatel nemůže být pouze čiře optimistický, ale zároveň vnímat rizika a možné pesimistické scénáře, jsem zahrnul do svého finančního plánu pesimistickou variantu, kde jsem odhadované náklady zvýšil a naopak odhadované tržby o něco snížil. Zde vidíme krásné rozdělení jednotlivých sekcí a zároveň finanční kapitál potřebných na jednotlivé sekce. Jedná se o vybavení a různé doplňky. Celkově točení 2 244 000 korun českých. Zde mám odhadnuté veškeré položky provozních nákladů, celkově měsíčné roční 218 153 korun českých. V poslední řadě něco k tomu cash flow. Zde jsem vytvořil graf, jak můžeme vidět, rozdělil jsem to na 4 období, 0 až 3 měsíce, 3 až 6 měsíců, 6 až 12 měsíců a 1 až 2 roky. V každém tom období jsem počítal svým koeficientem penetraci trhu a oslovení potenciální klientely, a ve výsledku můžeme vidět, že to lineárně roste až na 0 až 3 měsíce. Plus maximální zvýšení mých šancí na uspění tohoto podnikání jsem zahrnul na 3 měsíce rezervu určitých nákladů, valné většiny z nich do počátečního kapitálu, abych se s tímto nemusel starat. A tudíž kladné cash flow bylo docela již v 3 měsících, pak to ale výrazně klesá. Jako poslední část mé práce jsem provedl vyhodnocení SWOT analýzy. Silné stránky se ukázaly díky rozloha, vybavení, dostupnost a klimatizační systém, což se váží k tomu vybavení. Moje fitness center ovšem zmíněno bude se zaměřovat především na moderní a kvalitní vybavení, na maximální spokojenost a oslovení klientely. Co se týče slabých stránek, jsou to samozřejmě věci spojené s tím, že se jedná o zcela nový podnik na trhu, tudíž je to vysoce finančně závislé, absence spektra doplňkových služeb je další věc, jelikož ze začátku se budu snažit pouze o samotné provozování fitness centra a nebudu dodávat žádné masáže či sauny, jak bohužel tomu ale vypověděla valná většina respondentů mého dotazníku, že by o to jevla zájem. Co se týče příležitostí, je to především fakt, že v posledních letech můžeme vidět trend vysokého zájmu o fitness a jak už jsem zmínil, Milovice lokalita mého podnikání, rostoucí a mladé město a spolupráce s místními podniky, tudíž se navzájem budeme podporovat marketing. Co se týče hrozeb, samozřejmě není překvapivým, že se jedná především o konkurenční fitness centrum v Milovicích, ale zároveň jsem zmínil i konkurenční fitness centra v Praze, jelikož si uvědomím, že spousta aktivních
ekonomicky aktivních obyvatel Milovic, pracují v Praze a tak mohou preferovat modernější a větší fitness centra v okolí jejich pracoviště. Zároveň do hroze bych zahrnul i rostoucí ceny či sezónní výkyvy návštěvnosti, například v létě bývá statisticky menší. A co se týče výsledků, dospěl jsem k závěru, že po novém fitness centru je poptávka. Je tomu tak na základě dotazníkové šetření, na základě osobních rozhovorů a celkově na nespokojenosti se stávajícím. A na porovnání dotazníkového šetření, respektive výsledků právě s konkurenčním fitness centrem, jež se jedlo jako nedostačující. Dosáhnutí ziskovosti ve druhém pololetí existence. Tohle je silně optimistická varianta, kterou vnímám samozřejmě jako spíše nepravděpodobnou. Na druhou stranu pro výpočet jsem použil ověřené metody z kvalitních zdrojů a tak pevně věřím, že i tento scénář by mohl být pravdivý. A poslední věc, ale jedna z nejdůležitějších, je, že je zároveň vysoký potenciál dalšího růstu díky reinvesticím a příležitostem, o jež se budu aktivně snažit a jež aktivně půjdu naproti pro maximální dlouhodobý ekonomický růst. Děkuji vám za pozornost, to je ode mě vše. Naschledanou.